Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. A vy mě dáváte, tady je to na rozbití dešky. Já vím. Nic, projedeme ohebnou řídelí s vrtákem tady dopředu, uvidíme, já si myslím, že by to mohlo být ucpaný jenom tady v tom koleně. Takže, tu ohebnou řídel správně. A tam zůstal ten vodní kámen a to je v prdeli, to je škoda, že se nedá dostat ze septikusem. A toto bych tam fakt nerad nechal. Tak. Cože? Nikdo nedělá u nás. Nedělá, no. U nás se převážně používá jenom tlak a to ještě na větší potrubí. Jo, oni mají trysku a jedou, jo? Mhm. To vlastně rozbijou a jedou furt dál. No, někdy doslova. To je na určitý průměry, je potřeba určitý průtok vody a určitý tlak. Jakmile to přeženete, tak vznikají škody. Tlakové čištění je suprová věc. Je to šetrný k trubkám, ale samozřejmě jenom do určitého tlaku a do určitého průtoku. Že? Když to přeženete, tak je to v prdeli. Tak jako u všeho. Ty vole, jak já to rozmotám. No nic, no, běžte ven s tím. Rozmotat jak, no prostě, jo, ale budete muset rozmotávat jako točit s tím. Takhle to ne... Jo, takhle. A zbytek sem, no. Tak. No to tak je, ne? To ani není 10 metrů. Septikota. Kolik to je? 8? Neví, barák má 10 metrů, no to by tak, Jo, tak to jinde. Tak. Ty vole. Co tam něco na sednutí? Já nevím, asi jo. Jako prdelník? Kdyby něco bylo, nebo já si na špalek si možná sednu. Mně se nechce až úplně, mně se nechce až úplně na to dřevo, jo, dolů na tu zem, abych si nerozpíchal prdel tady z toho čučího. To si dejte pod prdel. Jedno něco prostě, abych si nepíchl třísku do prdele. Děkuju. Tak když to spadne, tak budu zasypané, no. A kurva. Chlapi, hotovo! Odteklo nám to, jo? Odteklo. Sračky, hovna, všechno letí. Je to slyšet. Tam byl stopořený kus vodního kamene. S největší pravděpodobností. Tak já tomu zase uberu. No a vy mě do toho asi pustíte trošku vody. Ale někdo tam u toho zůstaňte, kdybych zařval zastavit, tak zastavit, protože tady mě to úplně neodteklo. Nevím, co se tam stalo. Jo. Jo, teď nemá cenu dovnitř dávat kameru, protože... Něco píchnu to tady a dávám to tady. No, už to pustili odsaď. Vodu. Ne, ještě ne. Jako už to odteklo. Odteklo to, ale pusťte mě tam teď vodu. Já bych potřeboval, aby mě tam tekla voda, aby mě odpalovala ten bordel,
Co já odsud frézuju pryč? Jo, hadica tady má, to jste měli pustit z toho spodního záchodu, ne? Nende? No, taky by to šlo, ale museli jsme tam nastavit zase tu hadičku. Jo, no tak já to zkusím nějak tady zapřít a... Jo, pusto. Mi to z toho nevylítne. Bojové podmínky vyloženě. Správně měl tahat ze zadu směrem k sobě. No, ale bohužel děláme s tím, co je. Ale jo, to tam normálně prochází. Jo, to by mělo být volný, to potrubí. Teče tam ta voda nebo ne, ty vole? Jo. Ten mě se tam pořád trošku drží a to nevypadá na to, že by tady byl špatný spát. To spíš vypadá na to, že v tom potrubí ještě něco bude, ale ono je možný, že je to tady, jo, protože za tím kolenem to úplně vyčištěný nebude. Nic, já asi popojedu, až úplně to zkusím zatlačit tomu septiku. Když je tam vidět, jestli na to bude vidět, že to tam šlo. Jo. Tam toho je a já bych tahal jenom po cestě zpátky a zpátky bychom to brousili, jo? Nebo brousili, frézovali. Ty vole. Kurva, tam je napětí. Já se přes to asi nedostanu. To mě poser. Ale normálně to přesto stačit jde. A uvidíme, až to budeme vytahovat zpátky. Máte tam tatínka nebo někoho, že by řekl? A vidí tam, jo, na to? V pohodě, může, to je jedno, jo? Než něco skurvit, tak radši to udělat 4krát, tak to řeknu. Jo, tady ta voda vypadá, že asi otíká. Tak je to dobrý. Můžeme, jo? Tamhle držím za špalek držím. Děkuju. Nebo lol.
To není možný. Ještě nic! Ještě tam nejsem? Už jsme tam u toho, už skoro. Klidně ještě můžete jet, kousek, jestli máte hadicu a... Mám, ještě tady mám. Akorát, Vím, že mě už to nechce dovnitř. To už nepůjde. To dřevo tady je značně iritující. Jak tam jsou, jestli jsme na konci? No já hlavně nesmím spadnout do septiku. Musím podívat. Já bych se mohl chytit za hranu. jenom dojete co jde a hotovo. Já si myslím, že už to bude na konci. Ty vole, jenom dojete co jde. Kdyby to tam spadlo, tak mám problém. Bych nemusel dostat ven. Nic. Jdu se tam podívat. Tak co? Dobrý, přesně jsme na konci. Úplně na konci. Já už teda dál 10 centiáků vysazený z toho. Kolik, co? Přesně, 10 centiáků jsme zvenku z trubky. Teď. To znamená, že už tak řídili venku z trubky. Jo, teď. Aha. Ale těsně úplně. Vím, že tomu jsem se právě těsně chtěl vyhnout. Aby mě to nevyjelo z trubky, protože ta hlava by taky nemusela skočit zpátky. Jo, a je to jenom kousíček, takže když to... No, to nevadí. Já jsem nechtěl v žádném případě vyjet ven z trubky, protože já nevím, co to udělá. Jsem si myslel, že 10 metrů ani Jestli to je vyjetý z trubky, tak je to blbý, ale doufejme, že to najede zpátky. No, to musí být zpátky. Tak by to mělo být dobrý. Teď poprosím pustit víc vody. Takže. Případně potom můžu spláchnout ze záchodu, jak to má trošku. To je celou cestu tažený v té stovce, jo? To jsou řetězy přímo na průměr té stovky. Si chcete, tak já vám můžu držet tu vrtačku. Dobrý, já si musím udělat, ne, vrtačku si budu držet sám, já tady musím udělat oblouček a vy budete popotahovat spíš ten oblouček, jo? Jasně. Aby se to zase tvořilo tak, jak předtím. Tak já si tady zase vlezu do té díry. Tady byla kamera někde, jo, tady nahoře, aha. Natáče toho víc, máš to krátký ty videa, no jasně, když mě celou dobu čumí kamera rozdělá, z toho pak musím vybrat ten zbytek. Počká ten, jo? Váš mladé. Ne, sledující. A jo, takhle. Máte to krátký ty videa, no, tak já půl hodiny mám kameru natočenou do zdi, je tam akorát hlas, to tam sice nemůžu nechat, že jo, no. Pak je to To musíme mít ještě nějakého kameramana. Pak je to takový, no, to ne. Kdybych tady měl víc místa, tak tam ještě pustím tu kameru a vytahu to zaraz kamerou, ale to bych se tady úplně z toho odbláznil, by tady ještě kabel navíc. Zase nemám světlo tady do prdele, zase tam nic nevidím. Tady jenom jestli mi tady odtíká voda a nedrží se to tady. A vypadá to dobře. Vypadá to dobře. Tak, můžeme. Není se to tam naráží. Je to cítit. Tam je nějaký, tam něco je. To necítím na tom.
Jako jde to kousek. Jo, nemáte do toho náhodou někde zavedenou trubku z boku? Není tam nic. Není. Jako to, kdyby do toho byla takhle zapuštěná trubka dovnitř, navrtaná, tak já to rozsekám. Jasně. Není, Jo, to by byl průser. Tam je jenom nějaký bod, jo. No, tam bude asi nejspíš vodní kámen. Ale něco tam určitě je. A kurva. To jsem nechtěl. To ne. Takže moment, tohle takhle, dobře. Tohle takhle. Dobrý to je. Takže jsem se nesekl. Nic, já si zandu pro baterku pro novou, protože tato je na poslední té. Musím dát do nabíječky. A tam něco je, netuším. Já to udělám. Netuším, co tam je, ale něco tam je. Jako já chápu, že já odejdu a vy to tady zase zaskládáte celý kompletně s vodem, ale... Já odházím. Dobrý. To zahazovat nebudeme, tady necháme, tohle přijde pryč. To přijde pryč a udělá se tady ohrádka, kdyby náhodou někdy něco tak. No a stejně víte co, když tu ohrádku děláte metr, tak se k tomu nedostanu. Nebo kdokoliv, že jo, to je prostě, to by muselo být odkrytý tak, aby se k tomu dalo bez problémů vlézt. Ach, tohle plná. Můžeme, jo? Kurva. Já to neprojedu naplno, to prostě nejde. Já tě uvolním, holka. Tam je pnutý jako kráva. To zkusíme na druhou stranu, no, ač teda nedat, protože tím se tomu značně snižuje. Jo, dobrý. Tak je to dobrý. Netuším. Netuším, co tam je, fakt ne. A mi trubka jenom, trubka, až do toho. Hele, já přesto asi prondu, protože toto... A možná bude kolínko ještě. Toto nemá smysl. A pak to šlo takhle dolů, tam možná bude kolínko takhle. To se seklo úplně natvrdo, jo, to je... Možná bude kolínko. Já to přendu, anebo jinak. Dám tam kameru, přesně tak, jo, než s tím budu něco dělat, tak tam sunu kameru. Ta kamera neujede z toho dřeva dolů, snad ne. Volovačka.
Ne, zastavená, jo. Jste tam dodali do čistý? Je tam trochu vodního kamene. Ale jako... To je hovno. Vím, že tím si zaseru hlavu. Tím si zaseru hlavu, když přes to hovno projedu. Nebo tak chcete pustit to, že tam prostě teďka víc vody, jak to spláchne, jestli to půjde a potom bychom to... Tam ta voda tekla celou dobu. Máme tady si do vyčerpadlo, pustit tam větší množství. Hele, zapněte to, uvidíme, protože teď mám zamrdanou hlavu od toho, od hoven. Takže když to odteče, bude to super. Když to neodteče, budu to muset vytáhnout ven a vyzkoušet to znovu. Ale hlava zatím nic teda. Teď už to tam je voda. Vypadá to. Já s tím potřebuji zašukat. Paráda, zastavit. Dobrý, taťko, dobrý, zastav. Já ho musím vytáhnout zase ven, protože přesto tam asi nepůjde. Nebo možná, jo. Ty vole, to prostě nejde dovnitř. Vůbec teď nevím, kam jsem zajel. Co to je, ty vole? Tam je něco, nějaký ubrousky, nebo já nevím, co to je. Nějaký špunt, že? Něčeho. Nevím, něco to je, já kolem toho, ale ta fréza je ještě daleko víc vepředu, jo, ale tady něco bílého, netuším, co to je, a kolem to bude buď toaletní papír, nebo něco takového. Jo. Další hovno. A na stojáka. Takže tak můžeme zase pustit vodu, ale tam už Mám hovno na čočce, ale tam už je něco vidět aspoň. tam je něco To je můj červený praporek. Jo, na tom. od hadice, jo. Já totiž nezvládnu tím šoupat dovnitř a zároveň se dívat na kameru. Každopádně jsou teda 6,5 metrech. Ještě musí dát, bude aspoň 8 metrů, už tady máte 2 metry na tom. Tak tady vidím nějaký konec. Tam je něco vidět, no. Tak. Teď někam sem. Můžeme ještě trošku pustit tu vodu, to ještě Nemusíte zatím. Tak, teď mě pustíte vodu. Jo. A jsem zvědavý, co tam je. Protože... No, to jsou zvědavé, co tam je. Potřebuji mít zbytek té čočky. To mi to půjde, když už jsou teda v těch 8 metrech, do kterých jsem to sotva nasoukal. Tak, moment. Tak, Jo, paráda. super, zastavit. Jo. Hovno pryč. Je to vodní kámen. S největší pravděpodobností. Že by to tam bylo tak hodně zúžený, že? Necháme to odtýct a je urvaný asi kus vodního kamene. Jo. Tam je vodní kámen. Ale když se podíváte, tak je to vidět. Já k tomu najedu. To je vodní kámen. Jo, je to celý zalepený od těho, že? A tady vepředu je vlastně šprajcový kus. Jo. Já se na něj vždycky asi nějak seknu. Co tam je nějaký bordel? Vodní kámen, no. Houby, fakt? Pustit Tak? toho kameně. No, to je, Jak se to spláchlo z toho vrchu, že asi? no já jsem vám to říkal už poprvé, že pokud se to nedočistí celý, že s tím prostě budou problémy, že jo, ten vodní kámen se vám kdekoliv může štorcnout. A to bylo už prostě, když to bylo takhle blbě na vrchu, tak to bylo jasný, že to napadá dolů. Tady něco chytli, jo, ale přece... Něco jo, ale ne všechno, jo, to tak vždycky je, když je to takhle.
Nic, musím najít na to, zkusit to prostě opatrně rozbít. Akorát mám tam toho mnoho. Kamera mě sedí na kabelu, na bohebné řídeli, no dejme tomu, že by to takhle mohlo zůstat, ale ta druhá teda nevím, no každopádně to vytáhnu ven. Vytáhne ven, když to dáme ven, že to tam může vždycky stačí. To si vytáhněte k sobě. Necháme tam jenom tu kameru a bohebnou řídel a já to prostě zkusím rozbít. Jo. S tím, že tam nějak možná uvidím, když si k tomu sednu, nebo já nevím. Není tady pracovní místo, opravdu ne. Já tam nevidím vůbec nic. No to chceš ještě trochu odházet, tak to ještě odhodíme. Ne, to je jedno asi. Potřeba nějak takhle nasměrovat. Tak to přidržím. Ale vydržte. Ona jde ještě udělat tím tafně. Akorát nevím, jestli mi to nějak pomůže. Mělo by to být natahovací, jenom nevím jak moc. No, asi je hodně. Tak to už je teda úlet, tohleto. To ještě je lepší. Včera zemřel náš milovaný tatínek. Měli jsme ho rádi, skončil zasypaný dřevem, potrubí kamerou a kušerou bohákem. Tomu říkám být u zdroje. Jo. Při práci, kterou mě rád. Jo, no, super, ale akorát, že já to mám daný tak blbě, že teď to nemůžu tahat. Lidi, to musíte vidět, tohleto. To pouštět vodu asi ne, že? No musíte vidět, ne, teď určitě ne, já potřebuji rozbít tady ten, kus toho vodního kamene. Aha, to není ono, ty vole. Píča, já jsem mezi potrubím, to snad ne. Aha, tak ne, chlapi, to není vodní kámen. Tam je větší problém. To vypadalo, jak kdybych bral s sebou plast. No, ne, to ne, ale... No jasně, tam je to asi řouchlý nebo něco. Já musím projet okolo toho. Potáhneme kousek zpátky. Dobrý, stop. Já nevím, jestli kolem toho... Já kolem toho neprojdu. To ne, já potřebuji dopředu, před tu... Tam je nějaký kousek nějakého toho? Tam je díra mezi potrubím. Já si myslím, že tam je díra, jak je potrubí, tak je díra prostě mezi spojama. No nic, tak jinak. Jo, já jsem to přeskočil dopředu. Hele, budete muset si někdo za mnou dolů. Jo, tady je to prasklý. A to není ode mě, 100% ne. To nerozmlátí tohleto. To nemůže, já vám to potom ukážu, jak to funguje v tom. Hele, pojďte se podívat. Takže jdeme trasovat, já vám ukážu, kde to je, budete to muset vykopat. To je tak, když dáváte do zeme HT, který tam nepatří, no. Pojďte se podívat, pojďte za mnou dolů. Tam se nedostanu, to je spadne. Už já to podržím. Dobrý, jdeš, já to podržím. Já to jenom, nebo si nám to nakryt. Ne, jinak, já otočím celý ten monitor. Jo, to bude lepší. Počkej, jako ten novod je prostě. Jasný, HT do země nepatří. HT nemá v zemi co dělat, to nemá pevnost prostě. Nemá. To je do baráku, to má být zalitý v betonu nebo ve zdi. Jo, to je normálně rozpraskaný a já vám potom ukážu, ty moje řetězy to udělat nemůžou, protože ty moje řetězy jsou přesně na průměr té trubky. Proto jsem se vás ptal, jestli tam není zastrčená nějaká trubka dovnitř. V tomhletom případě by se to stát mohlo, ale takhle ne. Takhle ne. To nemůže být ode mě tady tohle. Jak to, že je tak prasklý? Netuším. Já vám to každopádně nandu. Jo, ale ode mě to být nemůže. A to už je ode mě ponéhaný, jo, jak jsem tady v tom skončil a snažil jsem se dostat ven. Takže teď to teče jako dolů, to je odpadlo, kam teče? No částečně to vlastně teče, no, teče to pod to, no. A ty to máš, tam je vlastně daný, to je až k tomu septiku, v té druhé trubce, jak je to strčený. Já nevím, jestli tam byl spoj, nebo to bylo na volno, nebo něco to prdlo, nebo já nevím. No ne, tam už není trubka. Tam už Tam není chránička tam. To je tažený normálně v zemi tohle. No, No, to není, to je to prasklo, to je ten to je kostel. obetonovaný. No podle toho spodku to nevypadá, tady to vypadá, že je to pod tím podem lety, podívejte se. Kdo ví, jak dlouho to tam takhle teče. A že to teď teče do septiku, když pustíš to? Teče, protože té vody vyteče víc a neskončí tam úplně všechno, nebo se zaplní nějaká mezera. Hele, já to jdu najít. Já tam mám kameru v tom místě, tak já to jdu najít. Já vám tu hlavu vyhledám. Bude to mě muset asi pustit ven.
Jo, protože s tím letím nejde udělat nic jiného, než to opravit, takže tím pádem jsem tady skončil. Asi. S čištěním tady tohohle určitě a musíte to vykopat. To jestli je obetonovaný, tak ten beton pod tím je celé rozemleté. Jo, pojďte se podívat, tam je normální díra. Jo, pod tím je díra. Protože jestli si vzpomínáte, tak já už jsem se sekl po cestě dovnitř, že mě to tam nechtělo jít. To jsem snižoval otáčky, abych přes to vlastně proběhl. A ty to nám jdeš říkat, kde to je? Jo? Který místě? Jo? Úplně přesně. No víš teďka přibližně, kolik, jak je to dlouhý, že jo? To je tak, to by mělo být tak 3 metry tady od toho, možná ne. 2,5. To ne, to musí někde tady. Tady to slovíta, že... Pane, nechte mě prosím vás tou Jo, jo. hledačkou fungovat, děkuju. Tady je jeden pól. Ne, to by muselo být v hloubce jak prase. A to není. To je tak metr hloubce. Jo, jeden pól je tady a druhé pól je tady. Jasný. Tady je druhé pól. Takže je to tady. A je to 1 metr a 7 cm, 10 cm. Přesně tady je ta hlava. My to poznáme úplně jednoduše. Hele, já tady nasadím, kde to bylo ta hlava, tady. A no. A vyšleste dolů a popotáhněte za tu kameru směrem zpátky. A když nám zmizí tady tenhle ten signál, když se to změní, tak je jasný, že v tom místě je ta kamerová hlava. Jo, dobrý, je to místo, přesně. Dobrý, hotovo. Je to přesně tady v tomhletom místě. Úplně přesně tady na tomhletom. Tady na tomhletom byla ta kamerová hlava, takže je to prasklý někde tady. Hele, mohl sednout tady ten na najíždění při autech, že jo, nebo něco, cokoliv, to je jedno. Šedá nemá prostě co dělat v tom, nemá. Já vytáhnu kameru, otočím ji a zkusím ji dostat směrem zpátky, abychom se podívali, jak to potrubí vypadá. Podle toho bychom, když tak šli z toho hajzlu a sfrezovali to směrem sem. Jako, víš, tento hajzl je nahoře ten hajzl, jak šla ta odbočka. Jako jestli myslíte takhle ten hajzl, ten neudělám. A nešlo by tady tím Rottenbergerem tam? Ne, to neudělám, tam na to je fréza, ale jako vidíte, že prostě to neprojde takovýma ohybama. Jo, to je v prdeli. Že to nemá smysl zkoušet. Ne, tam je to je v hajzlu, to nevyfrezu tady s tím letím. Ne, takhle. Ale mezi tím pérem, že by se tam dostal, víš? No pérem se tam dostanu, ale to se mě neroztáhne na průměr. No nevadí, já to zkusím porazit, jestli tam ještě něco, jestli by to projelo. To nejde, to má 7 cm a ať se budu snažit to projet sebe víc, to se mě tam prostě šprajcne a já když tomu dám plnou nálož, tak toto potrubí roztrhá. Jo, ta fréza funguje tak, že se prostírá a dělá v tom nějaký, jako, já nevím, jak to říct prostě. Mixuje to. Když toto péro má jeden daný rozměr a pokud já ho tam takhle narvu, ale takhle už se neotočí, no tak udělám párkrát klep a pak něco povolí, buď to vodní kámen, nebo to potrubí, že jo. Dobrý, tak jenom se mrknout to odporu, jak to vypadá tam dál, jestli, aby se nám to zase tady dole máte ten záchod sundanej? Jo. Tak já vytáhnu kameru a strčím to tady odsud, podíváme se, jak to vypadá tady v tomhletom. Já doufám, že to bude odplavený, jinak to potrubí tam vypadalo docela schopně. Jo, tam byly malý kousky, ale je to tam prasklý. Jo, jinak je tam nějaký vodní kámen usazený, ale to není nic tragického. Teď každopádně s tím asi nemá smysl nic dělat, protože cokoliv pošleme dolů, tak skončí tam v té díře. No, to, co tam je, ten vodní kámen, tak to jsou všechno takový kousky, jo? To není nic, co by vám to potrubí zablokovalo, ono se to odplaví. Ale musí to normálně odtíkat.
Jo, tady pak už nic není. Tak co, přehrábnem to? Ten metr a půl? Jo, stálo by to za to. A to je čistý. Já si taky myslím. Když už tak. Jo, dál to vypadá, no tady je další. To máte kurva rozkouskovaný, to je hrozný. Ježišmarja. Určitě jsme to vidíme použít tu druhou, ale ne, tak tady je to. Tady je to fest, no. Tady potom už nic. Tady je to korínku. Ne, Jo, tady už jsme v tom, to už je vidět, že to už je čistý. To znamená, že projekt to vlastně v podstatě celý. Tak to vezmeme. Jo, tady s tím nejde nic jiného udělat, než prostě tu jednou přidělit, tady to skroutit a vzít to do zpátky. Jo, tak budeme rádi tohle a toho dneska, no. Jo. Úplně nic co řešit. Jo. Jako vážně? A ještě potřebuji vědět, jestli máme jít ještě dál, nebo jestli už je to dobrý. A tak jo, tak ještě kousek. Tady už je potom ten vohyb té kotelně. Takže řetězy. A ujemná řídel ještě o kousek. Jo, tady odsud. Tady odsud by to mělo být dobrý. Super, takže kameru stavuju. Asi nejspíš to nedám zaraz, myslím, kabel od kamery a od, no. Můžu to teoreticky zkusit. Bylo by to lepší, viděl bych na práci. Jenomže ono je to tak na houby, že i když možná jo, možná se tady vlezu. Možná se tady fakt vlezu. Což by bylo úplně super. Tak, pane domácí, vy budete odebírat, jo? A já s tím počítám, já vidím na monitor, takže by to mělo být dobrý. Jo, dívejte se, hele, jak to bere to potrubí, vidíte to od stěny po stěnu, ale nic víc. Ne, to není jako, já vím, že to není do toho. Jo, to logicky nemůže být od toho, když je ta fréza stejná, jak velikost toho potrubí. Jo, já vím, že to není od toho, to vůbec, to jako, jasně, to je jasně. Tam teda vidím úplný hovno. Pomalu, jste moc rychlej a já si vždycky musím zatáhnout kabel od kamery. No. Je vždycky tak 10-20 cm a pak stop. Tak. A nebo, jestli to bude lepší, já většiš nesmím pustit. Já když to pustím, mě by ta kamera mohla předběhnout tu hlavu a rozšvíhat se to na sračky. Jo. Tak. Už jedu zpátky. A už tam pěkně dopředu odtíká voda.
šestce, nebudu to Mám dávat. odpor. Nebudu to dávat vejš, ani hovno. Vezme se křup a budu to lovit. Radši menší rychlost a víckrát, než takhle. Teď se dívejte, jak to funguje, hele. Já to vidím. Já to koukám. To jsou velký kusy. A je tam přechod a já nevím, jestli to není moc do bohlí dolů. Jestli to není sploštělý to potrubí. Těch nánosů hodně. To pojedu pomaličku, to se nedá nic dělat. Ten vršek by se dal udělat, kdyby vlastně za kolenem nebylo hned další koleno, ale vy to máte, tam je malá mezera. Já jsem právě myslel jenom ty malý, tím, že by se to dalo třeba protáhnout, jo, ale... Spirálou to neudělám. Jo, to, a zase, když už, tak to chce udělat něčím takovým, aby vám to rozmixovalo, jinak vám zase ty kusy spadnou dolů, můžete začít od začátku. To zkoušeli, dostali jste se to. No, právě. Jo, ale i kdyby něco proplávalo, tak to budou drobky, jo, to nebudou žádný velký kusy, přes ty řetězy se nic většího nedostane. Jo. To nejhorší nás teprve čeká. To nejhorší nás teprve čeká. Ale bych jen rozbíje, to dobrý. Jo, funguje to znamenitě. No, mají tam být kouříčky jenom, malý. Tady toho je jak nasranýho. Tady je toho hrozně moc. Je ta vrstva, ne? No já teď čekám a když mě to odplaví voda, tak to pustím přes ty řetězy, aby se to rozdrobilo. Vidíte, tam jsou velký kusy. Jo.
Tam jsou opravdu velký kusy. A ještě jsou furt 3 metry daleko. Můžu to otevřít? Jasně. Ona se mi to totiž namotá tam a já zvládnu toho vytáhnout trošku víc. Kurva, když to pouštím zpátky. Musí jet naplno. Teď budeme chvíli jenom točit. Ona mě ta voda na ty řetězí žene tady ten bordel. Hele, už to má kulaté tvar. Dívejte se. Je tam obrovské kluby. Jo. Už to má kulaté tvar. Nic, musím to nechat trochu otyct. Ale to, jak to vypadalo předtím, jak to vypadá teď je nebe a dudy. Jo, tam je to hodně tady v tom místě. On jak ty řetězy sedí dole, na dně potrubí, tak to nepustí ten vodní kámen, aby přes to proplaval pryč. A projede to jedně, když se to otáčí. A když se to otáčí, tak to rozdrtí veškerý kusy. Jako šikovný, kdo to vymyslel, fakt borec. Já jsem z vrchu frézoval, ne? Já vím, ale my jsme to úplně potom nedofrézovali. Aha. Jinak tohle hrozně blbě frezuje kolena, protože to jde vždycky po té kratší straně. Jo, to znamená, že i na vrchu vlastně ty kolena, ono i když to tam rozmotáte, tak to prostě nikdy dokonale nevyfrézujete. Bohužel tak to je. Jasně. Jo, to by muselo jít středem toho kolena a to se nikdy nestane. Vždycky se to přihne k nějaké straně. Takhle mě to jde středem trubky, ale všimněte si, že když jedu do pohybu, do kolena, tak jdu to nejkratší stranou. Jasně, to je. Vidíte, jak se to nahýbá? Vidím. Se nám to nějak rozkmitalo, tam vím, že tam něco bylo. To je opatrně. Velký kousky. Třeba další baterku, já to možná Mám už podat? nedojedu. Já podám. Asi jo, já už to asi nedojedu. Já si na to kleknu, aby mě to neujelo zpátky. Jo. Proto ty baterky mám 3. No tak jdem ho. To je hodně velký kus. Kurva, to je macek, přesně tak. Ale ono ho stačí rozevřít na pár malých kousků, je to dobrý.
Je to ticho. Podívejte, jak to potrubí je celý. Tady skoro do půlky. To vidíte na tom řetězu. A to se vám celou dobu, no. Ústava brutálně, no. Ty máme tři, je, myslím. Nevím. Ty vole, já to vybuchám navrch. Tak to je teda masakr, nevím, že já tam nedošáhnu. Co ty Piča, to je kameni? teda pořádný kus, jasný. Já jsem ho vybuchal sem, no. Mám podat nějaký kyblík? To já to nedosáhnu. Dosáhnete tam. Jako nemám šanci, to nedosáhnu tak hluboko, ne s tou ohebnou řídeli za prdeli. Jo. Jako můžu to zkusit, ale nemyslím si, že tam dosáhnu. Píča. Ty vole, dosáhnu tam, ale no, ne, dobrý to je, ale já jsem úplně zapomněl na to, že by to taky mohlo cvaknout a mohla by mě tam ta ruka zůstat. No ty vole, ne, já už tam znovu ruku nestrkám. Mějte se takovýhle kus. Nic, budu to muset prostě projet až sem a doufat, no. Hele, jestli tam dosáhnete, tak to vytáhněte. Takže já zkusím to vytáhnout takhle. Jsou tam dva kusy, jsou tam dva velký kusy, ale já tam fakt nesáhnu, mně se přicucne ruka k tomu, já mám moc tlustou packu. Zkusím. Jasně. Když si tam dosáhnu, a je to teda dlouhý, budete to muset možná zlomit, já nevím, uvidíte. Jo. Každopádně ono, když už je nalámete, tak oni odtečou. Já je žduchám prostě před sebou a nemůžu je rozdrbat. A už jsou na konci, takže v podstatě ani není jaký rozbít. No vydá. To je takový ty, jo. To znamená lehká, tenká ruka, velká výhra ve odpadech, no. No, ale ten druhý bych potřeboval. Nechytíte ho. On má se zpátky, že jo? On je za kousíček zpátky ten druhý, no. Já tam zkusím pustit. Přemýšlím. No, akorát, že tady nahoru to bude to stejný. Jako ty nahoru, když bychom jeli vejš, tak to bude taky odspaný. Tím kamenem, to budou taky takový nánosy ještě. Můžu to zkusit s tím jenom pomoct, jestli si ho nepovytáhnu zpátky? Jasný, teď to právě mám v plánu. Myslíte, že ta stupačka z vrchu ještě ucpaná tady tím letím, nebo co? No, tak jako nemáme to. Tady vlastně, když se dívá vejš, tak to, tam jsou tady takový kusy, že jo? No to je v koleně, tady koleno a koleno já ani nevyčistím. To koleno tam takhle jak je, tak to takhle zůstat může i po tom jím čištění. To je to, jak jsem vám říkal, že to jde vždycky po té vnitřní straně. Jo. Takže to, že to je v tom koleně, to nepovažuji za to, že jsem to nečistil. Tak vám to řeknu, Jasně. jo, jestli myslíte tady tohle. To není důkaz, nebo... Ne, já nemyslím to. Ono v té stupačce i v té rovné, tam to se to vyfrézoval a ono to ještě na těch bocích zůstalo. Nevím, to já jsem nebylo tady úplně. po čtvrtý, já si to fakt nepamatuju. Jo, tak jako to myslím, nemyslím v koleni. Tak, no. Nedostanete to tam? Tak puste mě. Jako frézování to bylo, jo, jedno, ale vím, že to tam ještě trošičku zůstalo na těch stěnách, no. Hele, vy prostě kdo je šéf tady. Hned to tam zajelo. No ne, jako to, ale... Měl jsem štěstí. Vytáhnout to. Akorát jsem měl štěstí, jinak nic víc. Hele, on je odplavený asi někde v prdeli. Vidíte to? Tady není. Taťko neujel, že tam velký kus? Tak to bude muset, jo, tady je. No, že toho já už ven nedostanu. Kámoša. Tak ať to tam vepředu chytá. Asi. Tak, Protože toho nedostanu ven. jo, tak vodou. To bude muset propláchnout a...
Jo, vidíte, že ten tam plave jak... Hele. Teď tohle tlačíte před Zrovna to sebou. máme zkontrolovaný, dívejte se. Jo? Já jsem už A vyjel? Kusně si vyjel, nevím, ale tlačil jsem o kamerou před sebou. Nevěděl tam velký kus před kamerou. Jo, to je ono. Jestli tam vyjel pásek, tak to je ono. Ne, my jsme. Hele, já to prohlídnu po cestě zpátky. Jo, Koukejte do kamery. on tady někde bude. Koukejte do kamery, tady je možná ještě nějaký zbyteček vepředu. No, to tam nemůžu prostě už přes ty ohyby projít. To... Vydržte, rovná to makáme. Všechno tam počkej, jestli tam někde bude ten kus, tak... On spíš nevyplave. Buď proběhla, aniž by si toho všiml, nebo je někde tady. Jo. Ale já si spíš myslím, že proběhl, protože to Jo, že už mu to projelo. to byl takový fičák, že... To už snad by odjel třeba, jak jsme spláchli záchod. Tady je to do kopečka. Jo, Asi bych si tipnul, protože ale je to rozbitý. tady nevypadá, je to rozbitý, no, ale to potrubí je do kopečka. Jo. Jo, že tam podle mě slabý spát. Tady nevím, co je. Tady to vypadá na nějaký vodní kámen. Aha. Nebude to ten kus? Netuším, je to možný. Jenomže já, když tam zastrčím řetězy, tak ty řetězy mě to pošlo dopředu. A pojedu s těma řetězama až k tomu, no a všude jsou ještě nějaký kousky. To se tam prostě převoluje, to bych chtělo pořádně spláchnout. To jsou šupinky. Jo, víte, co myslím, že jo? Ale každopádně tady vepředu je problém, protože se podívejte, hele, tady máte vodu, tady se drží voda, vodní hladina, což je špatně. Jo, ale tady zase ta vodní hladina už není. Víte, co to znamená? Že jdete takhle navrch do kopečka. Ten spát je tam malej. Přesně, jo? Je tam prostě špatný spát. To není zapříčiněný tím, že by tam byl bordel, ale ten bordel se vám tam usazuje, protože prostě nemá to švůňk na to, aby ten bordel odjel. Jo? A nevypadá to na to, že bychom to neměli vyfrézovaný. Jo? Já si nemyslím, že tady je, že tady je problém s frézováním. Tady teda visí kus vodního kamene, který já nevím, hovno, nevisí. To je, myslím, navrch do kolena. Já nevím, já tam teď nevidím, tam jak teče ta voda, tak tam není pořádně vidět. Nevím, co tohle to je, jestli to je prostě... Jako určitě je tam na dně vodní kámen, to by chtělo pořádně propláchnout, jsou to sami takový maličký kousíčky. Jo, jsou to maličký kousíčky, není to nic, co by bylo zásadního. Mám to projet ještě jednou řetězama? Ne, to si stejně to... Jo, tady to rozbitý je, to je vidět. Tady visí vodní kámen, ale dívejte se, jak mě s tím hejbe kamera, No, vidíte to? Jo, to kamera ho musím normálně šune dopředu. Tohle už pláchneme vodou, to je dobrý. To není nic, to by jako uspalo odpad, to jsou malý kousky. Jo, ale 100% to vypláchněte pořádně vodou, než do toho pošlete hovno. Jo, tady už mám frézu. Takže tady asi není co řešit teda v tom případě. No a když jsme ještě tady, mohli bychom se jenom, máme na vrchu udělat ten záchod. Jasný, to není problém. Jasný. Jak to vypadá, víme. To není problém. Když už se to dělá, tak ať je to všechno zaraz, máte recht. No, to je ten pan zarostlý. No, tady to jde takhle a pamatuju si. Nevzal jsem si světlo, no. Tak to snad nevadí. Takže, mám to tady na začátku. No, dělali jste, co jste mohli, ale tady tady je chovno. Nic, končím, hele. Jsou štorclé. V nějakých nugetkách nebo v nějakým ohybu, něčem prostě. Nechce to projít dál, hele, konec. Už. Ale nic nevidím, to je ten problém. Už, dobrý. Dál to nevypadá tak hrozně. Kurva, tam se sebou tlačím hovna, to je špatný. Ta kamera na to není dělaná, aby mě tlačila hovna před sebou. Jo, to potrubí je úplně plný prostě všeho možného. Ale je slyšet teda, teď je slyšet, že teče dole voda, nebo někde tady. To je trochu. Myslím, že by tam šlo tím kadem, to je jenom prostě takhle. Ty vole. Ne, já tam nic nevidím a nemůžu se prostě stočit. Teď už.
No, to je moc pohybů na jednom, jako jo. Z vrchu mě teče voda, že? Z vrchu je puštěná voda. Běžte to zastavit. Ale dobrý je, že jsme to teda projeli až do toho. Co jako Do čeho? No až do trubky. Ty jsi to projel do toho, ne? Projel, ale hele, s bídou jsem tam projel 23 mm kamerou s ohebným káblem, jo. Jak tam chcete narvat jakýkoliv čištění, to je prostě neřešitelný. Já jsem říkal, že bys to mohl projet tím pérem. No, velký péro má stejně průměr 22 mm. To by stačilo, aspoň tím to No nestačilo, protože to vám tu trubku od stěny po stěny nevyčistí, to tam máte větší mezeru než 22 mm. Ale že bychom to potom prolečili do kyselina, možná by to polevilo. Jako když tu kyselinu tam použijete a použijete to na tu dno, na to dno, že vám pojede pod ně, tak vám to možná pomůže, ale říkám, toto je prostě, to je ta stupačka měla být tady za tou zdí, pokud tady měl být záchod, a ne tady na boku. Pane domácí, to potrubí nevypadá zle tady odsud. Jo, to vypadá dobře. Hele, Jo, já tam teda mám kapku na čočce, takže tam toho moc nevidím, ale není to úplně nejhorší. A už jsme dole, hele, už jsme dole. tam je to čistý. Podívejte, jako má to pravidelný tvar, samozřejmě něco tam je, ale berte to tak, že to je svislá trubka a v té svislé trubce se to tolik neusazuje. No, to jsme právě frezvali posledně. A jak do toho, hele, tady je to dobrý úplně, a jak do toho hrábnem, tak to všechno začne padat dolů, bez tomu se udělat celý. Jenom abyste s tím počítal. No ne, jednou tady by zase něco uvolnilo tady odsaď, aby to zase neucpalo odpad. No, to snad už ne, protože jak dlouho je to 3 týdny, co jsem tady byl? To už to opadalo. Jo? To, co mělo opadat, tak už opadalo. Jo. To, co jsem vám říkal, že opadá. To už je dlouhá doba. No, takže jediný A tady už je to čistý. Tady bylo vidět na vrchu. No ne, nebudu se tam lámat. To je prostě tam... Jsem byl rád, že jsem tam předtím tu kameru dostal. No, takže jediný, co teďka ne, tak tady Můžete tady zkusit nasadit hajzl, nepoužívat ho, tohle to prostě spláchnout, jednou to odteče určitě, a pak ocet. Normálně si kupte 20 litrů octu v obchodě a zkuste tam prostě nalít litr a nechat to být a druhý den znovu a nechat to... Ten ocet je lepší v tomhletom případě. Nesmrdí to, jo, nalijete to tam, funguje to stejně, prostě nalijete tam litr octu a budete doufat. Fekálníci, já mám dneska hotovo, zdar na další zakázce.